Nazdar nerdi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska se koukneme na devátý díl série Mezi řádky, které je hodně speciální, protože devítka je crossover mezi sérií Mezi řádky a sérií Mýty. Obě vychází v češtině, ale může logicky nastat chaos. Hele, čtu jenom Mýty, má cenu, abych si koupil tohle, nebo čtu jenom Mezi řádky, vůbec neznám postavy z Mýtů, chytnu se v tom, takže pojďme si na začátek k tomu jako něco říct. Kdy se to odehrává jako u Mezi řádků je jasný, jo? Je to devátá knížka, takže nám to přímo navazuje na osmičku, kdy že jo, na poslední stránce osmýho dílu nám Tommy Taylor právě se ocitl u čarodějky z Černého lesa. Z hlediska Mýtu je to trošku komplikovanější. Ono se to odehrává jakoby v tom druhém velkém příběhovém oblouku, kde máme záporáka pana Temného, ale jako kdy to přesně zařadit, myslím, že jako úplně echt správně by to mělo být někdy po knížce se superhrdinským týmem, která česky ještě nevyšla. Ale jako já si úplně myslím, že to v pohodě můžete číst ve chvíli, kdy víte, že jedna z těch jako důležitých kladných postav umře a že se to tam pak nějak vyřeší. To znamená, když si to přečtete někdy po jako tom velkým mýtickým crossoveru nebo někdy jako kolem čarodějek, tak byste měli být úplně v pohodě. Takhle, dost lidí na Comics Dobe právě psalo, že mají pocit, že jim ta knížka, že jim tohle to hrozně moc Mýty spoiluje a že tam čtou o věcech, které v té hlavní sérii nejsou. A ano, může to tak působit. Ale ty Mýty, které jsou tady, jsou alternativní vesmír. Jo, to je jakoby takový what ifko, co kdyby. A to, že tady na začátku je jako Bigby velký zlý vlk vězněm pana Temného a ten mezi tím zotročil Sněhurku a všechny ty jejich děti a no, ne zotročil, prostě ovládl jejich mysl, tak to si myslím, že se v té hlavní řadě Mýtů vůbec jako nestane. Já si přiznám, já jsem Mýty četl tak jako 5-6 let zpátky, ještě snad jako víc. A teďka jsem tím před natáčením tak listoval všema těma story arkama, myslím si, že tohle tam vůbec jako není. Jo, proto nemějte strach, když tohle budete číst, že by vám to něco spoilovalo. Prostě všechno, co se tady děje, je what if. Je to alternativní vesmír a na kontinuitu té hlavní řady to vůbec nemá vliv. Jo, jako pokud čtete jenom Mýty a tohle byste přeskočili, vůbec o nic nepřijdete. Ale myslím si, že by to byla škoda. Na druhou stranu, pokud jste ale jenom čtenáři jako Mezi řádků a vůbec neznáte Mýty, třeba jste hráli jenom Wolf Among Us, tak bych vám asi doporučil tohle přeskočit, protože se v té sérii budete dost ztrácet. Jo? Ono se to sice jmenuje Mezi řádky, ale Tom Taylor je tady taková jako vedlejší postava a právě mnohem větší prim hrají ty mýtičtí hrdinové, jako je Čarodějka, jako je Bigby, jako je Karkulka a prostě všechny ta plejáda postav, který už Bill Willingham předpokládá, že znáte a vůbec se neobtěžuje s tím, aby je nějak představil. Jo? Zatímco v Mezi řádkách je prostě jeden týpek, tak v Mýtech těch jako hlavních vedlejších postav, který formují ten děj, tak jako 10. Jo? Takže v tom můžete být dost ztracení. Děj je přitom jako takhle velmi jednoduchý. Mýtické postavy jsou na útěku před panem Temným, který jim jako furt šlape víc a víc na paty a zasazuje jim jednu jako ránu za druhou. Jo? Chytl Bigbyho, zotročil Sněhurku. No a Čarodějky v posledním jako zoufalém pokusu se snaží udělat rituál a přivolají Tommyho Taylora. Čaroděje z jiné reality, který by měl být trošku jiný typ magie, který by mohl z toho pana Temného snad jako zlikvidovat. Jo, což ale bude problém, protože Tommy Taylor je malý brýlatý čaroděj z knížek, je vlastně ve skutečnosti Tom Taylor, chlápek, který vůbec čarovat neumí a zase se to tam jako začíná proplítat v tom filozofickém směru, že co jsou příběhy, jakou mají sílu, jak ovlivňují realitu. A musím říct, že to téma, nebo témata tady těch dvěch sérií jsou vlastně hrozně super a krásně se doplňují. Jo. Mýty jsou fiktivní postavy, které žijí v nějaké jako pohádkové říši a to, jak je ta postava smrtelná, záleží na tom, jak je v našem světě populární, jo, ve světě světské. Zatímco Mezi řádky jsou tady ta síla příběhu, jak nás příběhy ovlivňují a hrozně krásně to do sebe zapadá. Ten příběh si právě pak užijete, pokud znáte ty mýtické postavy, protože jak je to alternativní realita, tak se to pak jako všechno vrhá do takového jako velkého závěrečného epického souboje. Spousta postav tam umírá, jo, opět důkaz toho, že tohle prostě je nějaký what ifko, protože v té hlavní řadě jsou furt živí. Jsou tam krásné smrti, jsou tam výborné momenty a
jako fanda tady těch dvou sérií jsem si to fakt jako hodně užil. Byť konec zbytečně zase se patlá v té filozofické rovině kolem příběhu, a to už mi přijde, jako že Mike Carey asi pátou knížku dokola furt jako točí pomalu to stejný a mohl by už přijít s něčím jiným. Jako on to samozřejmě trošku jako mění a ten příběh s Leviatanem se posouvá, ale tady mi přišlo zase, že jako už jsem to četl xkrát. Strašně super je na tom, že to píšou vlastně oba autoři těchto sérií, to znamená jak Mike Carey, tak Bill Willingham, takže žádná z postav se nechová out of character, pečlivě si hlídají návaznosti, pečlivě si hlídají to, o čem ty postavy mluví, jak by se měly v té době asi chovat. Jde na tom prostě vidět, že to jsou ty jejich série, které oni mají rádi a rozhodně nedovolí, aby já vím, ten Tom Taylor byl ve světě mýtů za idiota a naopak. Společně ze scénaristy přichází i dvorní kreslíři, takže za meziřádky je tu Peter Gross, za mýty je tu Mark Buckingham. Ale jelikož nestíhají asi a bylo by to na ně hodně, tak sem přichází i další kreslíři a není jako výjimkou, že se třeba třikrát, čtyřikrát ze sešit vymění kreslíř. A jde to vidět zvlášť jako na Inkingu, kdy Buckingham, že jo, má takovou tu jemnou pohádkovou linku, najednou tam pak přijde kreslíř z meziřádků, myslím Ormstrong, který má zase takový ty jako silný obrysy a hodně toto rozbíjí. Jako chápu, když se mění kresba mezi sešitama, to jako na to už jsem zvyklej, ale v rámci jednoho sešitu by to mohli kluci držet. Říkám, pokud nečtete mýty a tohle přeskočíte, myslím, že o nic nepřijdete, protože příběh meziřádku tak jako stojí na místě, příběh mýtů sice spěje do finále, ale do úplně alternativního finále. Takže tak, ideálně čtěte meziřádky a čtěte i mýty, protože to jsou fakt jako super dospělý fantasy série, byť každá s tím fantasy pracuje úplně jinak. Já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.